Ahoj, já jsem Lukáš Pumr a jsem tvůrce The Gunners Pub. Chtěl jsem vám natočit video, abyste se trošku dostali do toho, že to opravdu myslím vážně, protože včera mi jedna stránka, kterou jsem poprosil o sdílení, napsala, že jim to přijde jako utopie, takže já bych vám to chtěl, někdo to možná totiž nečetl, to jak to zamýšlím a co všechno chci dělat. Takže je to takhle. The Gunners Pub má být vytvořený pro fanoušky Arsenal London Football Club. To jste nečekali. A, a jak by to mělo všechno vypadat? Proč to chci dělat? Nevím, jak by to mělo vypadat. Teď vám nemůžu říct přesně, jak to bude všechno vypadat. Jak to bude vypadat vevnitř třeba. Nevím, neřeknu vám to, ale ne z toho důvodu, že bych nechtěl, ale já prostě teď momentálně nemám to místo, na kterém by jsem vám mohl ukázat. Tady ta stěna bude červená, tamhle bude viset takový obraz, tamhle bude tahle sto. Nemůžu teďkon. Proto jsem chtěl udělat tady ty stránky, proto jsem udělal i webové stránky. Máte přístup na můj mail, máte přístup na Facebook, udělal jsem i stránku na Twitteru. Napište mi, budete někdo o něčem vědět, napište mi, rád zavolám, zkonzultuju. Je to základ, to místo. Proto to teď takhle může vypadat, že to trvá. A proč to ten blbec teď dělá vůbec nějaký projekt, když nemá ani místo? Protože už jsem chtěl do toho konečně jít. Proč jsem do toho chtěl jít, vám teď momentálně taky řeknu. Je to z toho důvodu, že fanouškem Arsenalu už jsem nějakých pár let. Ale bohužel jsem se nedostal k tomu, aby se mohl vycestovat za klubem. Ať už to je z finančních důvodů, ať už to je z časových důvodů. Co se budeme povídat, všechny streamy, na které se lidi chtějí koukat, taky nejsou kvalitní. Takže já tady bych chtěl vytvořit opravdu klub, do kterého když přijdete, budete mít možnost si tam sledovat úplně v pohodě, nejlépe na projekci, kterou bych tam chtěl zařídit, plus ještě nějakou televizi. Říkám, nemůžu vám říct, třeba to bude místnost udělaná stylem takovým, že tam bude jenom projekce, nebo to bude místnost, kde se spíš vyplatí, že budou třeba 3 televize. Nevím, nemůžu vám to říct. Každopádně se bude jednat o to, že to bude kvalitní podívaná na náš tým. To je to minimální, co já teď pro vás můžu udělat a co vám můžu slíbit, protože to tam prostě bude. Co zároveň bych chtěl, jak asi všichni víte, nebo fanoušci Arsenalu, kteří chodí na arsenal.com, tak určitě vědí, že tam je Arsenal Player, na kterým jsou různý videa, rozhovory, statistiky a takhle. Tady do těch videí bych vám chtěl sehnat titulky. Když přijdete do toho pubu, tak nejenom, že tam uvidíte mě, ale uvidíte tam hlavně takovýhle videa a zároveň, když neumíte anglicky, můžete si je přečíst a budete vědět, o čem tam chlapi mluví. Paráda. Podle mě taky jedna z úžasných věcí. Prostě jako chci to prostě přiblížit co nejvíc nám. Cestování za Arsenalem, takzvaný Gunners Tours, bych chtěl udělat taky. Proto tam je zároveň jako, že to je cestovní kancelář The Gunners Pub. Tam samozřejmě já jsem do toho zatím ještě nešel takhle do hloubky. Každopádně nevidím nic složitýho na tom, když vám naplánuju to, že já můžu vzít jedno auto, když bude velký zájem, ale dejme tomu, že vám tak řeknu od začátku, budu začínat tím, že pořídím 5 lístků na zápas. 5 lístků, šup, uvidíte to tady na stránkách, uvidíte to na Twitteru, uvidíte to na webových stránkách. Napíšete, jedu, beru, super, jedeme, tramtadadá, pojedeme tam a zpátky. Je to levnější než přes nějakou cestovku prostě. Mně se splní sen a možná se splní sen i některým z vám. Tady to je opravdu pro mě jakože nulová záležitost. Tady na tom já opravdu nechci vydělávat. Prostě jako. Samozřejmě musím z něčeho žít a proto to je The Gunners Pub. Takže tam bude alkohol, bude tam pití, bude tam jídlo. Bude tam kvalitní jídlo. Nečekejte samozřejmě nějaký obrovský minutky. Jako jo. Asi bych se chtěl zaměřovat. Celkem hodně jsem si všiml, že jsou výborný burgery. Fakt naučil jsem se díky jedné firmě, u které jsem teď pracoval. Dostal jsem pohled na nejedny burgery.
Možná, že bychom se mohli domluvit i na spolupráci, protože tady ta firma je taky v začátcích a já bych jsem velice rád, kdyby jsem jim mohl pomoct, protože i mě dali příležitost pochytit něco od nich. Věřili mi, i když teď u nich nejsem, tak to je hlavně z důvodu toho, že bych chtěl už utvořit tady to. Cítil jsem takový, když vám to řeknu teď divně, vnitřní tlak, prostě už opravdu udělat něco pro ten Arsenal, respektive těm fanouškům, Gunners, pro nás to dělám, prostě pro ty fanoušky. Zároveň mě se plní sen, protože vlastně asi možná každý kluk, který fandí Arsenalu, možná, že jako malí jste měli stejný sen jako já a chtěli jste se živit fotbalem. Já na jednu stranu tady tím, když by mi tady to takhle vzniklo, vlastně se živit fotbalem budu. I když ne na profesionální úrovni, i když nejsem trenér, tak ale poskytuju takovýhle zázemí pro fanoušky týmu a zároveň můžeme všichni sledovat ten fotbal a tím pádem mě fotbal živí. A dosáhl jsem svýho cíle a já bych chtěl, aby prostě tady to bylo fakt úplně super, protože si nedokážu představit hezčí pocit, než to, že bychom všichni Gunners seděli prostě nacpaný v našem pubu a užívali si to, jak borci vyhrávají naši. Dočkáme se tam spolu vítězství v Lize mistrů, Premier League, všechno to máme před sebou teď a můžeme to zažít všichni na tom jednom místě, který vám slibuju, že bude tak fenomenální, že ani v Anglii ho tam nemají. Protože mám tady jednoho klučinu, který mi třeba teď dal jeden nápad. Mimochodem všichni mi posílejte ty nápady. Zase, pište na e-mail, pište na Facebook. Budu jedině rád. Třeba tam bude něco, já toho mám dost vymyšlenýho, ale třeba tam bude zrovna něco, co mi teď navrhl jeden klučina. Teď zatím nejmenuju, ale samozřejmě potom, až to všecko se vyrobí, jak na stránkách budou všichni, co mi pomáhali, tak i potom v pubu bude formou asi nástěnky nebo tak nějak něčeho, bude přímo výpis lidí, kteří ať už přispěli finančně, ať už přispěli nápadem, prostě něco pro to udělali, vytvořili logo, tady to všecko tam bude. Když si na to tak jakože vzpomenu, je to trošku něco jiného teda, ale pro Bohemku lidi vybírali peníze. Já vybírat peníze nechci, samozřejmě nebráním se tomu. Jo, jde to všecko do klubu, každému můžu klidně nafotit všecko, co jak se bude potom platit, kdybyste chtěl někdo takhle spolupracovat. Nicméně tady to je můj projekt a dělám ho já pro vás, takže tady v tom vás určitě jakože nenutím. Já jsem investora našel, problém je teď momentálně akorát s tím místem. Co se týká toho místa, se svojí snoubenkou jsme se nakonec rozhodli, že jelikož už delší dobu bychom se chtěli odstěhovat do jednoho města, tak to uděláme právě tam a tím je Brno. Takže omlouvám se Plzeňákům, omlouvám se Pražákům, věřím tomu, že to tam brzy postavíme taky. Brzy je relativní, takže myslím si, že když to dobře pošlape příští rok by jsem mohl otevírat ještě v Praze. Tady ty 2 puby by jsem chtěl určitě udělat. Brno je taky základem toho, nebo takové myšlenky, být na poblíž Slovensku. Lidičky, co mi teď pomáhají a co mi hodně pomáhají, hlavně jeden, tak je zo Slovenska. A jednak moc krát děkuju, ty určitě víš, o koho se jedná. A chci, aby i oni to měli blízko. Řekl jsem jim, že se nebráním ani tomu udělat to na Slovensku, což je pravda. Takže je dost možný, že třeba příštím rokem se to neudělá v Praze, ale když to dobře pošlape, uděláme to na Slovensku. Přeci jenom máme československý fanklub, jestli se nepletu, že jo. Takže tady to prostě takhle to chci vytvořit. Nic složitýho. Teď si nejsem jistý, jestli jsem vám to řekl. Jedna stránka mi řekla, že to je jako utopie. Já v tom žádnou utopii nevidím. Je to vytvoření něčeho pro fanoušky, něco pro lidi, který milujou tady to, co visí za mnou. Tady ten klub a co je na tom těžkýho?
Já třeba naopak nechápu, utopie mi přijde, proč se otvírá 10 kaváren v jedné ulici. To mi přijde utopie, jak tam někdo chce vůbec vydělat. OK, já jsem zastánce profesionálního přístupu, takže si myslím, že když se dělá něco profesionálně, člověk na tom nechce moc vydělávat, prostě má tam úplně fakt jakože dobře poladěný ceny, nevidím problém. Jestli to potom neklape, tak je tam už ten průšvih v tom, že jich tam je 6. Nicméně, tady to já nechápu, tady to je podle mě utopie. Ale utopie udělat první The Gunner Spa, co je na tom za utopii, sakra? Takže tady to bych chtěl hlavně teda taky ještě říct a to je asi tak všechno. Chtěl jsem jenom, abyste viděli, že to opravdu myslím vážně a takhle budeme pokračovat dál a já asi abyste to měli na očích, vám možná takhle jednou za čas vytvořím nějaký video, abyste viděli, jak se pokračuje. Každý den se snažím dělat příspěvky, budu rád za každý sdílení, který budete dělat na naší stránce, tady tomu projektu. Protože čím víc lidí bude vědět, tím víc lidí může dát nějaký nápad, tím víc lidí to rozšíří, Bůh ví, kam se můžeme takhle dostat prostě. Ale všechno to je o spolupráci, takhle si podat ruce a takhle držet jako jeden řetěz. Od toho jsme fanoušci a od toho jsme fanoušci jednoho klubu. Tak na co dělat nějaký takovýhle rozdíly, jako tady ty jo a tady těm to nebudeme sdílet, protože ty jsou moc malý, nebo jsou moc velký, nebo to dělají špatně, nebo to je utopie vůbec, jako on chce tady nějaký fanoušky naše a co on z toho jako bude mít. Bude king, protože jich má hodně a tomu neuděláme, kašlem na něj. Nechci. Jsem Gunner a my jsme Gunners a takže já jsem jeden článek a bez vás by jsem nic nedokázal. Bez vás by jsem neměl ani tady ten nápad, protože pro koho já by jsem to potom dělal. Takže tady to jsem chtěl jenom, abyste věděli a mějte se fajn, be happy. Čau, čau.